Dobrý den, já jsem si tady pro vás nachystal recenzi programu na rozpoznávání řeči, nebo spíš na diktování textů, ale protože to takové širší téma, je to hodně netypický program, tak tady jsem si pozval Stanislava Čiháka, který o tom programu ví mnohem víc, takže položím mu spíš otázky, než bych vám tady vykládal, o čem to je. Takže mám tady program, mám tady krabici, je na tom napsaný Newton Dictate. Ano. Co je to zač, k čemu to slouží? Když si nainstalujete tento software z krabice Newton Dictate do svého počítače s operačním systémem Windows, tak tento program umí přepsat vám mluvenou řeč do počítače. To je hlavní úloha tohoto softwaru. Diktujete, software píše do počítače. No samozřejmě se nabízí otázka, proč bych měl diktovat, nebo v jakých situacích je lepší diktovat, než použít klávesnici, protože na klávesnici ho umíme psát všichni většinou. To je správná otázka. V každém případě, pokud někdo napíše nebo píše průběžně velmi málo textu, tak pravděpodobně, a zvlášť pokud je velmi dobrý písař či písařka, tak samozřejmě z klávesnice to napíše efektivně velmi rychle, ale představte si situaci nějaké zapisovatelky nebo třeba lékaře na radiologické popisovně, který píše mnoho textu a je pro ně jednodušší, když se napíše, naučí diktovat, tak rozhodně rychleji nadiktuje ten text do počítače. Nabízí se teda tím pádem otázka, jestli to umí v podstatě rozpoznávat, když tady teď bychom to zapli a poslouchalo to, jak si tady vykládáme, jestli tohle zvládne přepsat, nebo jestli je potřeba na to mluvit přece jenom stylem, jak dejme tomu na hloupou sekretářku. Ano, ono se to jmenuje záměrně dictate, takže ten styl, který je potřeba použít, je takový, řekněme, distinguovaný styl diktování, takže ano, je potřeba se s tím softwarem napřed trošku zžít a mluvit tedy distinguovaně jako na svoji sekretářku. Takže v podstatě můžeme něco vyzkoušet, myslím, tady noviny nějaké máme dnešní, ano, zkusíme. Ano, máme dnešní noviny a je to na, řekl bych, velmi aktuální téma. Začátek diktování. Nové kolky na lahve s tvrdým alkoholem budou k mání od příští středy, čárka. Nově označené lahve se dostanou do obchodů během několika dní, tečka. Co bude s miliony dříve vyrobených a okolkovaných lahví, čárka, však zatím nikdo neví, tečka. Nový odstavec. Novou vyhlášku o povinném značení lihu včera podepsal ministr financí Miroslav Kalousek, čárka. Účinná bude od středy 26. září, tečka. Uvozovky dole. Začnou se vydávat nové kontrolní pásky pro lihoviny s obsahem lihu nad 20%, tečka. Uvozovky nahoře, konec diktování. Takže na noviny to funguje docela dobře, bylo vidět, nebo úplně dobře, mě to až překvapilo, že to rozpoznává jména a podobně. Ano. Byť jména lidí, který asi v tuhle chvíli nemáme úplně rádi. Samozřejmě ten program nemůže fungovat tak, že by rozpoznával jednotlivá slova. Ono, pokud někdo si myslí, že to jde, tak zkuste si sami rozpoznat jenom jednotlivé nahrané slovo z naprosto neznámé nahrávky a uvidíte, že ten počítač má ještě mnohem složitější práci. Je to vidět i na tom diktování, to znamená, je tam nějaké zpoždění, některá slova se zpětně opravují, takže předpokládám, že to hodně je založené na dobrých slovnících. Přesně tak, ten software v podstatě z jistého pohledu funguje jako malé dítě, co ho nenaučíte, tedy jaká slovíčka, jaké fráze, jaké pozdravy, dobrý den, jak se máš, tak samozřejmě on se učí od výrobců toho našeho softwaru, systému, kteří zpracovávají velmi široké slovníkové báze. Takže co ho nenaučíme, tedy slovník, tak to on neumí. Takže základem toho, té technologie, aby dobře fungovala, jsou výborné slovníky. To, co jsme tady teď použili, byl jaký slovník? To byl slovník, kterému my říkáme obecný a můžete na něj diktovat všeobecné fráze. A kdybychom se podívali na příklady těch odborných, tak předpokládám, že to nějak podle profesí, nebo? Přesně tak. Ten obecný slovník je velmi široký, obsahuje přes 500 000 slov. Nicméně to je zbytečné třeba pro toho radiologa, kterého jsem zmiňoval, který používá velmi omezenou slovní zásobu, takže máme mnoho medicínských slovníků, máme slovníky pro advokaci, pro justici, pro zapisovatelky třeba soudní. Máme do různých, no pro různé profese, chystáme slovníky i do budoucna. Takže je to lepší, protože specializovaný slovník tomu specialistovi, tomu, kdo ho používá, vlastně lépe funguje. Tak já jsem se tady na to samozřejmě připravil, takže vím, že tam není žádný slovník počítačových novinářů, takže jestli můžeme, uděláme test s tím všeobecným slovníkem, použijeme počítač, protože tam píšeme česky, ale přece jenom se nám tam vyskytují slova, která jsou, řekněme, oborová.
Zkusíme to. Jsem pro. Největším úskalím kabelů je jednoznačně jejich rozvedení po bytě či domě. Pokud děláte v bytě elektrické rozvody, čárka, snadno k ním do drážek přidáte i UTP kabel, čárka, v novostavbách se s tím rovnou počítá, tečka. Pokud si však nechcete sekat do zdi jen kvůli znak Urban, znak Tomáš, znak Petr kabelu, čárka, přicházejí na řadu nejrůznější nadpomítkové lišty se všemožnými úhlovými přechodkami, tečka. Konec diktování. No tak na počítači to fungovalo tak, že se v podstatě dalo očekávat, jak to dopadne. To znamená, speciální slova bylo potřeba přidat, takže předpokládám, že nějak, jako když budu používat tenhle slovník, můžu si ho nějak natrénovat, můžu tam ty slova přidat a tak dále. Můžete si zcela libovolně přidat slova, která vám ve slovníku chybí. No a důležitá věc, kterou já už jsem tady vyzkoušel, ale vám ji teď teprve odhalíme. Pokud jste někdy už zkoušeli programy na diktování v nějaké nepříliš vzdálené minulosti, tak určitě víte, že tam na začátku bylo potřeba to natrénovat, vlastně, aby si to zvyklo na váš hlas, na vaši výslovnost a podobně. Tady u tohohle jsme nic takového nedělali, ani já, když jsem to testoval, tak jsem nic takového nedělal, takže jak to funguje teda? Proč? Jak je to možné? No, funguje to tak, že software obsahuje hlasové modely, které v podstatě zahrnují veškerou běžnou populaci, takže proto jste si nepotřeboval dělat speciální hlasovou adaptaci, kterou si nakonec i ten software během používání na váš hlas si zvykne a udělá si tu adaptaci. Takže ono se to zlepšuje i v průběhu toho, jak na to mluvím a případně opravuju a tak dále. Tak, zlepšuje se to souběžně i jistě s tím, že i vy potom máte lepší hlasovou kulturu při používání toho softwaru. A ještě navíc ono to adaptuje i uživatele, to jsou věci. Samozřejmě úplně nakonec zní to skvěle, že bych si doma třeba takhle psal maily, to znamená, ještě bych propojil ideálně počítač televizí, abych se nemusel ani zvedat z gauče. Takže se nabízí samozřejmě otázka, kolik to stojí, protože to je asi nejpodstatnější věc u tohohle. V tuhle chvíli, když už víme, co to umí samozřejmě. Náš software je k dispozici v krabicových, různých krabicových verzích. Nejlevnější verze stojí do 5000 korun, to je modrá krabice. Krabice Basic, to, co držíte v ruce, je krabice Business, ta stojí do 15000 korun. A ta nejprofesionálnější verze Professional stojí okolo 35000 korun. Liší se výbavou, liší se službami, liší se použitými slovníky. To znamená, když bych opravdu se rozhodl doma, že mě prostě přebývá nějakých 5000 a stojí mi to za to, abych si to koupil místo klávesnice, tak koupím tu verzi Basic a dostanu co teda? Ve verzi Basic dostanete plnohodnotné uživatelské rozhraní, dostanete jeden obecný slovník a dostanete možnost editovat si váš slovník v omezené míře. Záleží potom na vás, pokud si budete chtít koupit vyšší verzi softwaru, samozřejmě za doplatek, za rozdíl můžete, a pak se vám otevřou další možnosti diktování do jiných programů, například do kancelářských aplikací a mnoho jiných. Takže když budu chtít dělat ty maily, tak radši už verzi, nebo vlastně radši, tady mě z toho plyne verze Business, abych nemusel kopírovat přes schránku, to je příliš náročné, když tam mám klávesnici po ruce. Ve verzi Professional tady předpokládám, že tam už jsou ty odborné slovníky. Ano, máte možnost si k tomu říct, jaký jiný odborný slovník by se vám hodil. To znamená, jsem advokát, pořídím si nějaký ten advokátní slovník, nebo jako soudce justiční, jako patologický a tak dále. To je zajímavé, jak jsou právě rozdělené justiční a advokátský, že jsou úplně jiné. To asi nemůžu posoudit, dejme tomu, že to tak je v tom případě. Ještě nějaké zajímavé využití. Já jsem viděl, že vlastně se dá to použít i pro, řekněme, nějaké prediktovávání nějakých těch, řekněme, přirozeně mluvených textů. Přesně tak, protože i v současné době systém ještě plně nezvládá diktování spontánní řeči, na tom intenzivně pracujeme. Nicméně využití je i v této oblasti, například v přepisu nějaké mluvené řeči, tak na to se používá takzvaný systém stínového mluvčího, kde, a na to jsme hrdí a pyšní, naši kolegové, kteří se zabývají projekty pro handicapované občany, tak vlastně zapojili řadu lidí, kteří by jinak nenašli práci, a tímto způsobem přemlouvají a vlastně se tím i živí, protože jinak skutečně mají problém najít nějaké pracovní uplatnění. Takže to vlastně funguje tak, že oni si do sluchátek nějakých pouští to, co někde někdo říká, dejme tomu na tiskovce v nějakém rozhovoru a podobně. Ano. A tady tím, řekněme, jak jsme tomu říkali, kultivovaným diktovacím jazykem,
mluví do tohohle programu a tím to vzniká. Přesně tak. No, máme tady záznam, ten tady samozřejmě netočíme tady, protože jsme chtěli nějaký reálný příklad, takže to, co teď uvidíte, tak je reálný příklad toho, jak se přemlouvá. Nevím, co to bylo, tak nějaká tisková konference pravděpodobně, nebo tisková zpráva. Tento tisk projednala stálá komise Senátu pro ochranu soukromí, čárka, jejímž zpravodajem je pan senátor Tomáš Töpffer, tečka. Výborem, čárka, který se zabýval tímto tiskem, čárka, je výbor pro záležitosti Evropské unie, tečka. Ten přijal usnesení, čárka, které vám bylo rozdáno jako senátní tisk číslo znak Karel 133/07/02. Zpravodajem výboru je pan senátor Tomáš Grulich, čárka, kterého nyní prosím, čárka, aby nás seznámil se zpravodajskou zprávou, tečka. Nový odstavec. Tomáš Grulich, dvojtečka, nový odstavec. No a úplně nakonec teď jsme viděli, jak to funguje, v podstatě víme, co funguje. Bylo tam vidět, že to má určité zpoždění, to diktování. Něco je způsobeno tím, že se zpětně opravují ty slova pomocí slovníku, něco výkonem, takže možná něco o hardwareu. Tak asi kvalita zvuku, začneme tím jednodušším. Je předpokládám potřeba hodně dobře ten zvuk nahrát. To, co tam je velmi zásadní z dnešního pohledu, je použít kvalitní mikrofon. Takže pokud možno ne něco za 50 korun z vietnamské tržnice, předpokládám. Někdy překvapivě i takový výrobek může být kvalitní, ale je skutečně dobré otestovat si ty mikrofony. Já tady mám headset Logitechu, ten je vlastně, jsem se díval v těch prvních dvou baleních. Ano, je to obsažený, čili to máme vyzkoušené, jako velmi dobré jsou takové multifunkční ovladače, například od společnosti Philips, tohle je SpeechMic. Takže my se snažíme hledat a nabízet zákazníkům opravdu odzkoušené, doporučovat jim odzkoušené mikrofony. Tohle vlastně už umí, předpokládám, ovládat i ten program základní, ano, že nemusím šahat na klávesnici. Ty funkční tlačítka ovládají i software a vlastně fungují i jako emulátor myši. No a co samotný výkon počítače? Ano, pokud jsem řekl nějaké slovo jako 500 tisíc, tak asi si dokážete odvodit, že tam jsou značné nároky na výpočetní výkon. Myslel jsem 500 tisíc slov, ale jsou tam i různé fráze a jejich spojení. Takže musím říct, že rozšíření hlasové technologie dneska pomáhá i to, že přicházejí na trh nové řady procesorů a počítače mají dnes už dostatečný výkon, myslím tím ty nové, například Intel procesory, Intel řady i5, i7 a tak dále. Tak to nám velmi pomáhá v rozšíření, protože takové počítače už mají dostatečný výkon. Samozřejmě se teďka nabízí otázka třeba iPhone a jeho Siri, což je takové zatím hodně jednoduché rozpoznávání ve značně omezeném oboru nebo v značně omezeném množství slov. Na rozpoznávání obecné řeči nebo univerzální rozpoznávání potřeba dnešní i7. Takže jak to vidíte třeba za pár let, kdy se to dostane do toho mobilu? Jestli se to takhle dá odhadnout? No, já můžu říct, že jak říkáte, iPhone dneska už tyto technologie v mobilu jsou. Faktem je, že výhoda toho našeho systému je to, že je schopna rozpoznávat a i postprocesovat, čili upravit i delší věty a různé, řekněme, hlasové povely, tak já si myslím, že my už jsme schopni nabídnout dnes rozpoznávání do mobilu pomocí technologie vzdáleného rozpoznávání a věřím tomu, že během 2-3 let bude i takhle sofistikované rozpoznávání hlasu dostupné i v mobilních telefonech. Tak během 2-3 let to bych tomu taky skoro věřil a samozřejmě se tam nabízí taková speciální otázka. Čeština má vždycky zpoždění s angličtinou. Důvod je jasný, tady prostě nemůže se tolik peněz strčit do vývojářských týmů a podobně. Bude to za 2-3 roky i s tou češtinou takhle skvěle fungovat? Věřím tomu, protože u nás je hodně šikovných vývojářů a vědců, kteří se touhle technologií zabývají, takže jsem v tom velký optimista. Tak já myslím, recenzi nebo takovou spíš povídání končíme docela optimisticky, takže já se s vámi rozloučím a nashledanou. Nashledanou.